Borošováky chlapi, co se jen zeptat. Nechceli byste, aby byly hody samostatné u vás v Borošově? To bychom chtěli, ale nemáme, nemají být kde. Nemáme hospodu. My nemáme sál. To je ten důvod. My chodíme i zpívat jako borošováci chlapi a nemáme kde trénovat. To je ten hlavní důvod, proč v Borošově nejsou hody. A na borošovské hody, to je... Když jsme udělali hody hned po revoluci v bývalé staré hospodě, která vlastně nebyla nic, dneska je z toho klempírství, tam jsme to donutili majitele, aby to trošku upravil a chtěl si to mě hospoda, tak jsme dělali první hody po revoluci. A tím to skončilo. A tím to skončilo taky. Tak měli by tam možná v tom názvu jako Kijovské, Borošovsko-Martinské hody. Nebylo by to lepší? Ne. Kijov měl vždycky svoje hody a my jsme je chtěli. To jsou Kijovské hody. Máš stárky z Borošova tady a z Kijova a z Něčiza. Ale to jsou Kijovské hody. To jinak nejde. No a vzpomínáte si, kdy byly poslední hody tady v Borošově? Kdy jste měli samostatné bez Kijova? To bylo 92. Co jsme to dělali u tohoto? Po palečku v hospodě. To byly poslední takové hody. No ale hody. Hody byly, když byla stávka vlachová. To bylo někdy v 80. roku byly někdy poslední hody, ty pravý borošovský hody, tak jak bývaly. A kolik bylo krojované? Vzpomněte si, kolik asi tak bylo krojované? To já bych ti mohl donést fotky a to bys viděl. Tady byl celý Kijov tehdy. A atmosféra byla jaká? Výborná, tady totiž se to nijak nedělilo, tady všichni, kdo byli na hodě, všichni se jich zúčastnili aktivně, prostě zpívali, tancovali, já nevím. Tak jak tady dneska vidíš, tady ty kiosky, taková nálada byla pořád. Takový, ano, přesně to bylo tak, jak to vidíš dnesky tady. Nejbývaly plese, vždycky na rodičovský, tyhoto školní ples, to byl jediný ples v Borošově poslední dom vždycky ve škole. Dneska už nemáme ani školu. No a kdo z rodiny dělá folklor u vás ještě? Kromě vás, pochopitelně. Tam se. Tak já? Dcera nebo syn nebo vnučka s vnukem? U mě to dělá vnučka. U mě vnuk. Jak se jmenuju? Jak? Brhel. Celé jméno? Daniel. Kolik má roku? 16. Chodí do souboru do kterého souboru? Ne, on nechodí, nebo zatím nechodil nikam. Ale chodí v kroji teda, jo? Chodí, zúčastňuje se. No a u vás? Vnučka je to Drápalována, má 17 roku a chodí do přípravky tady. Tak jste hrdí na to? Jste hrdí? Ježišmarad, já chodím v kroji. Já bych tady neměl návštěvu dneska včera, tak jsem tady mezi něma oblečený. A jim je 75 roku, tak co? Tak chlapi, děkuju, musím se jí věnovat zase jako... To by mu veselý. To vymáš. To určitě, to nevymažu nikdy tady toto. To má historickou hodnotu, tento záběr. Až jdu mluvit z bráku, tak mu řeknu jednu co. Děkuju. Hej. Tam se podívej, dívej, budeš na YouTube. Dívej, tam se dívej. Dobře, co se naučil tu kačenu? Klára se o ní starala. Klárko, co se naučila? Vykrmila jsem ju. To stačí. Papalás, a co bylo, řízek? Co bylo k obědu kačena? Ale dostal jenom kosti, víš? Tak 50krát těší jak ten věnec včera. Přihle, tak to nenesíte. Neměli jste si vybrat takovýho matka. Tak, to je ono. A máš to obráceně. Dej, Harši, něco by myslel. Lepší.
Otočte se, prosím vám, na mě zapněte. No konečně. Proto. No, už jsem myslel, že Uhorsko-Brodsko to nerekne, či jsou hody. Kijovský. My říkáme kijovské, ale kijovský kijovský. To jaký je rozdíl tam mezi hodama u vás a tady v Kijově? Tady jsou hody krojované a veselé. A tam u vás ne? Tam se chodí u nás se chodí jenom pro stárky, kdežto u ní se chodí aj jako pro, to znamená čtyřikrát, pro stárky, jako pro kluky a pro stárky pro děvčata. Aha. Takže tam se chodí o moc díl, to je hotovo. To chodívalo i v Boršově, Peťo. My jsme teďka na půl cestě. Peťo, v Boršově se chodívalo taky. Pro kluky a i pro holky se chodívalo. Byla děčica, tak, no. Aby se to urychlilo prostě. Věnec byl zapálený, svíčky na něm hořily krásný, to bylo něco nádherného. Jako. Tak to bohužel se to okružlalo trošičku, ale nevadí. Tak si to udělejte sami, no. No, to nejde udělat. No tak jako, ten vy řeknete slovácký krůžek od 9. roku, to prostě udělat takto, no, tak to je, no tak to, tak změna je život, ne, to co? No ale jste trošku jako mírně, chtěli byste to, by to bylo tak samostatné, ale že? Ale bylo by to na dlouho, pro nás starší, pro mladý třeba ne, ale pro nás nemáte starší. Prostory, já jsem čul, že nemáte prostory. No, prostory, kulturák se opravil, kulturák je spravený. No ale myslím tady, jako tady, kdyby tady. To bylo, v Boršově no, nebo v Boršově, ano. A v Něčicách, byla, ještě byly 4 dny dohodu, to znamená od roku 73, kdy byly tam poslední hody nebo mlácení Káčera, tak od té doby až teď bylo normálně 4 týdny dohodu. Mm-hmm. Bylo to nádherný. Tam sice je balá kapacita, tam se vleze zhruba, ale mi 100 lidí. Mm-hmm. Takže tenkrát tu dědinu to stačilo, ale tam bylo všecko. Tam se dělali hody, dožínky, všechno bylo v Něčicách, to grobil, než byl kulturák. Ano. Jo, já se postavil kulturák, tak potom si všechno těžko brtlo do Kijova, no a tak to je, no. Tak se nedělá to. Mm-hmm. Je to tak. Dobré, tak děkuju, no. Děkuju zatím, jo, vítaj. Řekni to ještě jednou. Ne, ne, ne. Pašku, pocen? Nevím, 30. Hlavně hodný, jo? Hlavně hodný. Peťo, jo? To bude třeba tvoje. Není ho zrovna. Tam ti pět kolíš, to bude třeba. Do Banského dvora, tady je cestička, do Banského dvora. Tady je cestička, tady je chodníček, po něm se procházá. Švarlíšo hajíček, po něm se procházá. Švarlíšo hajíček. Ten voní. Thank you.
Co tam je? Vyteček! Já nesmím. No, ale ty už přijdíš. No, já už jiný mám. Oni už ti to dali zpátky. Tam neříkli. No Štondo, řidičák jim ještě půjď zpátky za chvíli třeba. Prosím vás, já nesmím, skutečně, já jsem je skrýval už dom. Jsou tady dva dní. Josefe, prosím tě, řekni mi recept, jak bychom mohli ukrást toho kačera? No tak jako jeden z nás by musel jako ho zebrat a přes čtyřřadí kyjovských bohatýrů to přehodit a tam by musel někdo další čekat a utéct s tím. Jako jinak by to nešlo, myslím, že... Jinak by nás přizabili, jako já jsem to viděl, 10 bohatýrů ti skočí na krk a máš po kamerce. Fakt? Ano, ještě hůř, to vypočený své mě. Takže tak máš to vymyslené, takže to uděláme. Budeš fotit. Jasné. A přehodím to. Najednou si položíš foťák někde na zem a přehodíš mě tu. Jasné. Jo? Jasné. To kačerně přehodíš. Jasné. A ty si běžec. Takže tady vítězí ten, který má nejrychlejší nohy, jo? Potom. No pak už je to jedno, jako jak už to máš za tím davem, už si vítěz. A jinak platíš 3 litry vína, jak tě chytnou. Polámou ti ruky, nohy a ještě zaplatíš 3 litry vína. Ty jsou nebezpeční. Tak děkuju, Joško, děkuju za radu. Joška, ty mu někde poradil. Joško, děkuju. A půjdem do toho, jo? Jasné, ano, půjdem do toho. Až někdy. Běž už to běž se nachystat.